víme, jak čas letí. Dneska je výjimečný den. Vezmu vás teď do pohádky, jenom na okamžik krátký. Pojedeme tam a zpátky, tak třeba do královské zahrádky. Ruce vzhůru! Dej sem peníze, zlato, šperky, prsteny a tak různě. A nemůžu, no. Nebo bude zlé. No tak nemůžu, protože s rukama nad hlavou, že jo, nikomu nic nedám, no. No. Tak dej jednu ruku dolů. Teď už to půjde? Nepůjde. Jak to? No. Tak dej i tu druhou ruku dolů. Ale teď už to musí. Nejde. Jak to? No, protože já žádné peníze ani šperky nemám. Jsem chudý jako kostelní myš. Smůla, co? Já mám teda zase smůlu. No. No proč já jsem se na tu loupežní činu vlastně vůbec dával, když se na to vlastně vůbec nehodí? No proč? No proč? No proč? No proč asi? No proč? Abych nemusel to pracovat. No. Koušel jsem to v lese, že vodu. Že je jako hloupý. No ale ti mě chytili, přivázali mě ke stromu a ještě mě nabančili. No. Tak jsem si říkal, zkusíš to u týhletý velký chalupy. A to je zámek. Zámek. No a tady potkám ten, tebe. Tento noms. No. Teda, a co ty si vlastně zač, to mi teda jako řekl. Já? No já jsem trubadur. Truba, co? A to je jako takový pěvec. To jakože ten, tak? Ne, jako zpěvák, ne. Jo, zpěvák! No. Jakože ta celebrita! No ale to musí sypat, no, ne? Právě vůbec. Ne. Lidi jsou hrozně lakomí, nechtějí mi nic dát a posílají mě do práce. Práce! A to je slovo! To by se pracovat taky moc nechce, co? No dovolte. No. Já jsem umělec. No ale přiznám, že občas neopovrhnu nějakým tím nalezeným předmětem, který by se dal při troše štěstí a dobré vůle zpeněžit, no. Jako... Ale, noví pomocníci, tak šup šup do práce, otevři. Tohle? Rychle. Tohle? No a ven si, šup. Tak ale pracuju, rychle přidám. Tak a teď co, hodem do zahrady, zahradník vám řekne, co je třeba. Jo, jako. No. Mindo! No, ty jsi čuně, ty sardej jsi kočka! Několikrát ti mám říkat, abys to sem netahala! Zase další myška. Zase. Jestli s tím nepřestane, tak si za chvíli z těch myší budu moc ušít kožich. No fuj. No moc se mi nevošklíbejte, princezno. Zrovna bohaté království nejsme, aby jsme ještě nebyli rádi za myší kožíšky. Lado! Lado! Serko! Co musím s tebou mluvit. Ano? Posaď se. Posaď se a dávej pozor, co mám na srdci. Tak. Já. Jsou v životě dívky okamžiky, kdy jaksi... Pepino, nebuď zvědavá a jdi si do kuchyně. Ano, pane králi. Kde jsme to skončili? Okamžiky. Jsou v životě dívky okamžiky, kdy, no, jak bych to řekl, no, prostě jsi veliká, skoro dospěla. To jsem. A kromě toho, že jsi mimo jiné i princezna, tě jaksi zavazuje k jistým povinnostem. Pane krále, já to nemůžu poslouchat, taky to řekněte nerovinu, nebo jí to povím já.
Pepino, ty nic říkat nikomu nebudeš. A jdi do kuchyně. Ale co mi chcete říct? Že se máte vdát? Pepino, zmiz! Co? Já se mám vdát. Ale tatínku, vždyť já nemám žádného ženicha. Vypadá to, že máš. Ale koho? Vždyť já nikoho neznám. No poznám. Pane králi, snad nemyslíte toho opičáka, co dneska přijel? Jakého opičáka? Pepino, co jsem ti řekl? Jdi vařit oběd. Slavnostní oběd. Uvítání vzácného hosta. Jo, tak král Kazisvět má být vzácnýho. Kdo je král Kazisvět? Pepino! Marš! No, nuže, Lado, dcero, jak už jsi slyšela, budeš se vdávat. No. Ale já ho neznám. No, já taky ne, ale poznáš ho. Král Kazisvět je velký státník, udatný vojevůdce a hlava pomazaná. Spíš praštěná. Pepino! No, a král Kazisvět, pravda, je trošku ve věku už pokročilém, ale tím více má životní zkušenosti. A naše království, nejsme zrovna nejbohatší a svatba s tím, no, bohatým ženichem. Takže ty mě chceš prodat. Ale, Lado, tak to přece není. Já jenom chci, abys byla šťastná. Tak už to chodívá ve všech zemích, ve všech zemích přeznat. Bohatí králové se nabízí, se nabízí princeznám. Jenže já tu nejsem na prodej a království není král. No tak kdo s tím letím poradí nám? Nakonec každá dívka je ráda, že ještě vznatý svůj. Obzvlášť, když není těm nejbohatší, nejbohatší okolí. Jenže uzavřený manželství, já lepší důvody znám. No tak kdo s tím letí poradí nám? Pane králi, ten opičák je na nádvoří, řinčí tam zbraněma a plaší mi slepice. Ty no, jsi drzá až to mlátí veřím i těma kuchyňskýma. Neříkej mu opičák. Chce prý audienci. Audienci? Audienci. No tak dobrá, tak já tedy jdu za tím za králem Kazisvětem a ty, Lado, jdi se připravit k uvítání a ať ti to sluší. Audienci. Pepino, co budu dělat? Co pak já vím, já jsem snad princezna. Ale vždycky, když chtěla holka, aby byla po jejím, musela někoho přichytračit. No a u princezen se někaždý počítá s tím, že si furt vymýšlejí nějaké pitomosti. Znáte přeci pohádky. Myslíš jako třeba zadávat úkoly anebo hádanky? Ale nesplnitelné úkoly a nesmyslné hádanky. Ale tak vy jste chytrá dost, vy už něco vymyslíte, čím na něj vyzrajete. No jistě. Ale co? A co pak já vím? Já jsem tady princezna nebo... Vítejte, králi Kazisvěte. Vítej taky. Vítám. Tohle málo vítáš. Vítej víc. Vítejte. No, skoro. Urozená princezno,
Vaše zlatá hvězda je podnětem básní a já již drahnou dobu prahnu potom jí spatřit. Tak, kde pak ji máte? Neschovávejte ji přede mnou. Kde ty pazoury pryč? Co to je za podpuch? Vždyť žádnou hvězdu nemáte. A co bych si taky dělala, pane krále, on se úplně zbláznil. Ale kdež, králika ze světa, toto není princezna, to je jenom pepina z kuchyně. Princezna Lada zajisté hned přijde a to uvidíte. To budete překvapen, princezna se zlatou hvězdou na čele. To máte velké štěstí, že mě nechcete uklamat, protože to by se mi secakramensky nelíbilo. A mně, když se něco secakramensky nelíbí, tak to potom lítá. Vedete, kdo by vás chtěl oklamat? No, dobrá. To byl jenom takový malé nedopatření. Princezna, hned přijde Pepin hodí. Aha, zde je princezna Lada. Hvězda září do dálky, pověsti nelhali. Tak tu si vezmu. Tu hvězdu. Tak princezna je taky hezká. Vezmu si obě. Obě princezny. Vy máte ještě jednu princeznu, pane králi, a co má zlatého ta druhá? Která? Pita. Je tady ještě jedna princezna. Abyste ji přede mnou chtěli zapřít, ale přede mnou se neschová. Ale kdo by koho schovával, žádná není. Vždyť se tady o ní celou dobu bavíme. A o kom? Co to tu pro pána pletete? Vždyť já jsem tady. A nic, bavíme se o vaší sestře. A dost? Nekřič, bolí mě z toho ucho. Jsem jediná princezna se zlatou hvězdou a žádnou sestru nemám. A jste si tím jistá, no? Jsem. Tak dobrá, tak si vezmu vás. A nevezmete? Ale, a proč ne? No. Proč ne? Protože... Hmm? Protože jste ještě nesplnil úkol. Co pak to nevíte? Kdo se uchází o princezny, musí plnit úkol. Ale no to jistě vím. Já jsem totiž světa znalý, učený, chytrý a vím všechno. To já nevím, jestli bys měla... Princezno, nezdržujte to. Řekněte, co mám vykonat, ať může být svatba. Tak tedy já chci? Ano. Já chci? No! Já chci šaty. Ale nejen ledajaké šaty. Já chci ty nejkrásnější šaty na světě. Takové šaty, které žádná princezna na světě nemá. Jistě, že je budete mít. To je pro mě maličkost. Nevymýšlej si nesmysly. Potřebuji kryčí, potřebuji švadleny, potřebuji, je tady spousta práce pro šikovné šiče. Kam? Co to tam bylo? To vypadalo jako... Pane králi, vy tu máte myši! Ale kdež, kde by se tady nějaká vzala? A když tak malinká... Nesnáš myši! To stájí. Jestli nějakou uvidím, uvidíte vy! Takhle prašivé myši, já nesnáším. Hned jak je slyším, praším se vším. Tady je myší, nejspíš po uši. Mít tu prašivé myši, to se nesluší. Do komnat jsou tím největším nebezpečím. Všechny je zničím, je tak nejdičím. Ať už mi radši nejdou na oči, nebo se přesvědčí, jak s nimi zatočí. Pepino, co pak takového opičáka si můžu vzít za muže? Je zlý a protivný a vůbec se neumí chovat. A bojí se myší. Hrdina. No. Ale princezno,
Na to, že máte školy, jste to teda moc dobře nevymyslela. No a co jsem si měla vymyslet? Ty sama si říkala, že princezny si vymýšlí pitomosti. Ano, ale nesplnitelné pitomosti. Králka se svět je bohatý, může si koupit, co chce, natož nějaké šaty. Všechno si nekoupí, mě ne. Tak budeme doufat, že máte pravdu. Lado, dcerko, Lado, já vím, že se ti nelíbí, ale co můžeme dělat? Poslouchej, se svými vojsky obsadil tady celý zámek, celé podzámčí, celé město a vyhrožuje, že když se za něj neprovdáš, tak nám vyhlásí válku. Tak on vyhrožuje a my ho musíme poslechnout jen protože hrozí, že nás vydírá. Ale když ho poslechneme, tak nám nic neudělá, aspoň slíbil to. Ještě nesplnil můj úkol a silou si mě nevinutí. Já se obávám, že vynutí. Už jde! Nože, princezno, dala jste mi úkol a já jej splnil. Pohleďte! To je krása. Princezno, pozor na jazyk. Ale ty jsou snad opravdu nejkrásnější. No jistě, princezno. Že jsou. Takže jsem úkol bez pochyby splnil. Ne, nejsou nejkrásnější. Jsou. A vy to dobře víte. Stanete se mojí ženou a nemyslete si, že mě nějak přechytračíte. Já mám totiž moc a sílu. A moc síly. A sílu moci. Tak tohle se teda moc nepovedlo. Když přiznávám, že jsou opravdu nádherné. Co jsem si jen měla vymyslet, aby to zlý král Kazi svět nemohl splnit. Jestli se ti líbí, tak si je vezmi. Já bych se do nich obléknout nemohla v životě. Ale já mám nápad. Já mám geniální nápad. Čeho se Kazi svět nejvíc bojí? No, přeci myši. No. A my máme myší. Máme vyhráno. Ale Pepino, já ti zase nerozumím. To na něj chceš poslat jako myší armádu. To je docela legrační představa. Secvičené šíky myší. A naše Minda bude jejich generál. A nebo ho těmi myšmi bombardovat. A nebo speciálně vyškolit tu nejstatečnější myš, aby Kazi si tak kousla do princezno! Tak já se vám tu vymýšlím s geniálním myším plánem. A vy si ze mě budete dělat legraci? Tak to od vás ale vůbec není hezké. Ale no pak, Pepino. Vždyť víš, že jsem to tak nemyslela. Řekni mi o tom svém tajném plánu. Tak dobře, princezno. Ať mi nevím.
Co to je? Obří myš? Mindo! Mindo! Pomoc! Tatínku, to jsem já. Podívej. Mado, dcerko, co to máš na sobě? No víš, to je, my jsme takhle... To je, pane králi, to je moje. To je moje, ono, tady v tomhletom zámku je taková zima. Čím méně toho bude vědět, tím líp. Tak jsem si ušila, aby bylo teplejc. Jo, líp, jo, líp. Líp by ses měla oblékat, když budeš nosit tohle. Uj, tak to se nikdy nevdáš. Lepší se nevdat, než mít za ženicha někoho, jako je Kazisvět. No a tobě ho taky nikdo necpe, víš? No, ale chudince Ladě ano. Tak doufám, že už řešíte přípravy na svatbu. Když jsem řekl, že může být hned, tak také bude hned. A konečně budu ten nejslavnější král na světě. Tady to nějak páchne myšinou. Tedy slečno, nikdy jsem o vás neměl dobré mínění, ale že budete i smrdět, to jsem si... To vypadá jako, co to? Ženská jedna proradná, ven! Ven ze zámku! Vojáci, chyťte tu obludu v tom hnusném smradlavém hadru a vyhoďte ji ven! Tak bude to! Dělejte! Tam! Chyťte ji! Je prý moc hodný, určitě vám pomůže. Dobře, Pepino, ale co tatínek? O toho já se postarám, nebojte se. A až se zbavíme kazy světa, půjdeme hned za vámi. Dobře, tak, dělejte, musíme ji najít. A tady je! Chopte se jí a pryč! Tvoj. Tvoj. A konečně. Konečně může být svatba. Princeznu se zlatou hvězdou žádný král za manželku nemá a já tím budu mocnější, než jsem byl doteď. Víte? Ano? Králi kazi světe? Ano? Já jsem si to rozmyslel. Co? Já vám princeznu Ladu nedám. Cože? Já bych jí nechtěl kazit život. Víte co? Odejděte a zůstaneme přátelé. Co to je? Yeah! To byl vtip, pane králi, že? Znám lepší. Ale oceňuji, tak už nezdržujte a bude svatba, ano? A nebude. A já vám ji nedám, a i kdybychom se měli prát, víte? Ale pane králi, dost toho humoru! Nechte toho. A bude... Jo, co to? To je zase ta kuchařka, který já mám těch vašich legrácek akorát tak dost. Kde je Lada? Už před hodnou chvílí jste ji ráčil vykázat ze zámku. Hádám, že teď už bude dost daleko. Ne. Kázal jsem vyhodit tebe. Ne. To má Pepina pravdu. Cože? Kázal jste vyhodit osobu v hnusném smradlavém hadru. No ano, ale... Pepina, všude samá Pepina. Bojím odevřít puštík, aby tam náhodou nevykoukla Pepina.
kolik těch pepin tady vůbec máte? Jako myšíka si světe, takový! Boj! Vojáci! Dosedal! Do zbraně! Vyrážíme stíhat princeznu Ladu za mnou! Protože já celou dobu od začátku říkám, že pracovat nehodlám. No, a kdyby si tady při té práci člověk nekousnul aspoň kousek nějaký ty mrkve? Cibule. No tak co bys toho potom toho měl? No. Že jo, no. To máte pravdu, pane kolego. Já se tady taky nehodlám udřít. U kapusty. No. Tady nám pšenka nepokvete. Pšenka? Ona kvete. Právě, že nekvete, ale neházejme flintu do žita, no. Tak žito kvete. Právě, že nekvete. Ale chápete, že tady nemáme na růžích ustláno? Ani růže nekvetou. Prostě, jako půjdeme jinam. Kam? Někam, kde nám budou lítat pečení holuby rovnou do huby. Nekvetou! Nekvetou! Tedy půjdeme světem, kde štěstí potkáme snad. Vyprávět budeme dětem. Já vím, jak si hrát. To je zase zámek. Zámek! To tady pro nás fakt dobrýho. Jo. Papáň. Jo. Výborně. Personál je tu. No tak hned do práce. Nekoukat, nelelkovat, dělat. Já jsem to říkal od začátku, pane kolego. To jsou ti vaši holuby. Pečení. Drůbež. Jestli hledáte drůbež v zadní kuchyni. Pryč, pohyb, pryč. Ach, jde z toho strach, při pohledu na nebe, ne. Má to být báseň milostná a poetická a mně nenapadá nic milostného, co by se rýmovalo na ach. Ach, strach, pach, vrah, no to se takhle nedá básnit. A já jednou budu velký básník, ale teď jsem pouze chasník. Jsem kuchtík a ani v básník by se nemělo lhát. No ale jak já to udělám, když kuchtík a básník se nerýmuje? Kuchtík, kuchtík, co by se mohlo rýmovat na kuchtík? Ajeje, kuchtíka zase bolí básnické střevo. Co bude k obědu? K obědu? Ne svedu, lebedu. Ja, cože lebedu? Ale ne, to já jen tak zkouším rýmovat. To bys toho nemohl nechat aspoň před hostinou. To se člověk nezavděčí. K obědu budou pouze nudle s mákem. Všichni kuchaři totiž připravují hostinu na večer. No nudle já rád. A z té hostiny mám strach. A proč? Teď budou samé dobroty. Budou masíčka, budou salátky, budou paštičky a budou
No, díky. A hele, jako hlavní chod budu já. Až se na mě ty harpie svrhnou, snědí mě zaživa. A vidíte to zbytečně černě, princi, teď přijdou samé krásné a milé princezny a vy si z nich vyberete tu nejlepší za královnu. No. Co pak já poznám, která je z nich nejlepší? No jak to mám na té hostině poznat? No chci ženu hodnou a chytrou. To se za jeden večer poznat nedá. Já si myslím, že ten, kdo se dobře rád nají, tak ten, protože najedený člověk je sytý a klidný a ten si nevymýšlí hlouposti, kterými by v ostatním znepříjemňoval život. A podle toho, co si dá princeznička k jídlu, se dá také hodně poznat. No, pokud se bude spát samými dortíky a polívka, ta jí nepojede? No. Ty to vidíš moc jednoduše. No. Kde jsou ty nudle? Ale tudle. Tudle jsou nudle. Jo. Ty. To je dobrý. No nazdar, hnedle jsem se tělek. To jsem nechtěla. Co tady děláš v takovém hacafraku? No, já hledám si tu práci. No tak si to sundej, nějakou bych tu mohl mít. Když víš, to já nemůžu. Proč? No, protože já jsem totiž strašně ošklivá. Jako ještě ošklivější, než to, co máš na sobě, jo? No, ještě mnohem víc. No, nazdar teda, tak víš to, jak si to radši nechej. A co nádobí, to v tom mít můžeš? Můžu. No tak výborně, pojď se mnou, nádobí ho máme dost. Chystá se totiž ples a vaří se o 106. Chystá se ples, vaří se o 106. Jíst se bude o 107 a o 108 a... A nasypeme spolu kosu. Nasypeme spolu, cože nikomu nic sypat nebude. Počkej, jakože 8 kosů, tak aby bylo jasno, básník jsem tady já. Poslouchej, prostě chystá se ples a my máme plno práce. Tak, pojďme. Jejda, slečno. Ples bude až večer. A není maškarní. Ale ne, princi, to není maska, ona jen pomáhá v kuchyni, víte? Pojď. A tenhle hrnec je prázdný. Já, že bych ho rovnou taky umila. Neotravuj prince, ještě ho vyděsíš, říkám, pojď. Ale tak, jestli nekouše, tak já jí ten hrnec klidně dám. Hele, ty, myší kožíšku, tohle je princ a k němu se musíš nějak chovat. Ale tebe jistě neučili, jak se chovat k princům, že jo? Náhodou učili. Pokud je by sympatický, mohu mu nabídnout ruku políbení. A pokud je to vychovaný princ, políbí mi. Máš tak jemnou ruku, jako vznešená dáma. Ale, fuj, zblázila ses! Princ, aby tobě líbal ruku! Kdyby to byl zlý princ, nechával by tě za takovou opovážlivost zavřít, až zašedivíš. Teda, v tým případě stěrnáš, protože štědivá už si dost. Ale náš princ je dobrák. Princi, že jste dobrák, že jí takovou maličkost odpustíte, teď to víte, ona jak je ošklivá, tak je hloupá. No dobrá, když se za ní tolik přimlouváš. Poděkuji přeci princi a už zmys, ať na to rychle zapomene. Vše je v pořádku. Zkontroluji si to. Co to je? A to je jenom naše pomocnice, té si nevšímejte, pane ceremoniáři. No to se mi jen tak nepodaří. Ceremoniáři, nepodaří? No, není to nic moc, ale mohl bych to někde použít, pravda. Kuchniko! A? Okamžitě dej pokoj s těmi svými směšnými veršíky. A tu potvoru vyžeň z kuchyně ven! Ještě se od ní dostanou nějaké chlupy do jídla! Ale ne, pane ceremoniáři, ona nelíná! Jakože z ní nepadají chlupy, vážně, ani chlupeček! Líná, nelíná, to mě vůbec nezajímá! To je dobrý! Líná, nelíná! Je líná, není líná! Tedy nejenom, že ona není líná, ona také ani nelíná! No a to nezajímá, no to se tam taky jako hodí, to je pravda. Neveršuj! A jestli pak jsi uklidil to nádobí, co ti to tam z polic padá k zemi? Nádobí. No, šup, uklidit. A ty? Ty divná osobo, ven odsud. Ale,
Pane ceremoniáři, teď ono tady to. No. Dobrá, ale jestli já tě tu večer uvidím, tak uvidíš. A to se nebojte, pane ceremoniáři. Dnes večer mě tu určitě neuvidíte. A pokud uvidíte, nepoznáte mě. Ono je to ještě drze. Tebe já poznám na 100 honů opice. Ona je to ve skutečnosti jako, že spíš myš. A nejen, že mě nepoznáte, pane ceremoniáři, vy se mi budete ještě klanět. To už přesahuje veškeré meze! Vy máte jediné štěstí, že se nesmím rozčilovat. Kdybyste zkusili být ceremoniář, slzy by vám denně tekly na smutnou tvář. Pro personál funkce má nic neznamená. Dívají se na mě jako na hlupáka. Kdo by řekl, že buchtík je na tom líp? Může to dát k lepšímu jako dobrý vtip. S kým se asi mohu bavit o vařečkách? Hezké holky mne pak mají za hlupáka. Kdo by myslel, že princem musí být slast? Vědět pravdu začal by se spíš hrůzou třást. Princům pořád někdo mluví do života, jako když země dělají hlupáka. A nyní dovolte, abych zahájil ples. Vážený princi, milí hosté, dovolte, abych přivítal úžasnou a skvělou princeznu Hildegard. Zdravím vás všechny! Vítám vás tu, princezno. Prince mi líbí. Hned může být svatba! Jsem velmi šťastný, že jste zavítala na náš ples, ale o svatbě se bude teprve rozhodovat. To jako, že mě nechcete hned? To jako, že se vám nelíbím? Jste jistě krásná, o tom není sporu. No tak šéf je problém. No, bylo by velmi nespravedlivé, kdybych nepoznal ještě ostatní princezny, no každá musí mít stejnou šanci. Já se konkurence nebojím. Já jsem ta nejlepší. Klidně si poškám. Prosím. Já to tušil, že bude zlé. Tak ty ostatní snad budou lepší. No. Ale! Vy začne hrát hudba i dál go! Nepřijela jsem až sem jen proto, abych seděla v koutě! Prosím, toto je seniora Esperanza. Senioro, posečkejte. Tanec přeci jen až po oficiálním zahájení. Karamba, nohy sami už nechtějí čekat. Doufám, že princ bude stačit mému tempu. Hodlám s ním protančit celou noc. Který to je? Vy? Ne. Umíte flamenco? Já nejsem si jist. To co? Dobré. Koho? Tak alespoň rumbu. Rum? Bum. Madam, tam je nápojový koutek. Taky dobré, ale... Dej jí něco k pití, ať se uklidní. Princi, mám strach, že to ještě více rozdovádí. Známe. To by bylo ještě horší. No. A nyní přichází slavná princezna Mercedes. Jejíž elegance a půvab je námětem báň. Pane. Přešťastný, že jste zavítala na můj zámek. Oh, to já vím, mon cheri. Každý je šťastný, když ho poctím svou přísní. A nyní můžete začít s lichocením. Aha.
to, milá Mercedes, myslím, že při tom obdivu, kterým vás všichni zahrnují, mé lichotky už nepotřebujete. Ale ano, mon chéri, ano. Jen neobdivujte a pijejte na mne ódy. Moc se mi to líbí. Snad později. Nyní je potřeba ještě uvítat ostatní hosty, tak prosím. Horší už to snad být nemůže, ne? A další vzácný host. Úžasná a nedostižná. Princezna Filoména. Vítám vás tu, drahá princezno. Drahá? Snad, příteli. Ale mohu si to dovolit. Jsem nejbohatší princezna v celém okolí. S mým bohatstvím získáte na politické světové scéně neuvěřitelnou moc. No neprohloupíte, zvolíte-li si mne. Budu se vám tedy asi zdát hloupým, ale já si cením jiných hodnot. Jiných? A jakých pro boha? Co je víc než peníze? Dobré srdce, láska, přátelství. Srdce? No, vy jste mne rozesmál. Prosím. Beru zpět, může být ještě hůř. A nyní uvítejme ještě princeznu Naninu. Princeznu Naninu. Která... Vlastně princezna Nanina. Vítám vás, paní princezno. Jste taková veselá. Líbí se vám? Tak mi taky něco pověste. Omluvte mě, prosím. Musím si promluvit s panem ceremoniářem, když tam... Tam. Tak teprve teď. To asi opravdu nejhorší. Co si přejete, výsosti? To jsou všechny princezny, co byly pozvané. No, ještě měla přijet princezna Lada, no. Ale ta se ztratila. Princezna Lada? To je ta s tou zlatou hvězdou? Ano, výsosti, princezna s zlatou hvězdou na čele. Velká vzácnost, velká. Škoda, věčná škoda. Taková zlatá ale hvězda. Ale o hvězdu by nebylo, ale jak se mohla ztratit? Ve skutečnosti prý. Ale to se nesmí nikde říkat. Utekla před králem Kazisvětem. Nikdo neví kam. No, o králi Kazisvětovi jsem slyšel a nic hezkého to nebylo. No, a proto nešťastná Lada dnes jistě nepřijede. Protože kdyby se král Kazisvět dozvěděl, že je Lada tady. A nyní... Dovolte mi zahájit přetančení. Thank you.
ale to je! Jsem princezna Lada. To je... Nejsem snad vítána. Ale jistě, že jste. Smím vás uvést. To od vás bude velmi milé. Vzácná paní, říkalo se, že dnes snad ani nedorazíte. Ach, pane ceremoniáři, ono se toho říká. Kdybyste tak věděl, co vše se říká o vás. Jste asi první člověk, který dokázal pana ceremoniáře zbavit slov a dokonce vtipně. Je s váma často legrace. Doufám, že i větší princi, ale to nemohu posoudit sama. No a co mi o sobě povíte? Já nevím, co bych o sobě řekla. No, ostatní princezny mluvily o své kráse, bohatství a svých přáních. Je! Krása. I kdybych byla krásná, o mé povaze to přeci nic nevypovídá. Bohatství. Záleží vám jen na něm? Nemohu pak vědět, zda bych vás zavala. Přání. Snad je najít někoho, kde mě bude mít opravdu rád. Víte, už jsem ani nedoufal, že bych dnes večer poznal tak rozumnou dívku, která mě navíc dokáže rozesmát. Přišla jste vy. Princi rozesmát prostě umí spousta čtek a nemusí to být zrovna korunovaná hlava. A to máte pravdu. Ani nemusí mít zlatou hvězdu. Takže kdybych neměla hvězdu a korunu, stále by se vám na mě líbilo to, co říkáte. Stále. I kdybych byla tou nejposlednější služkou na vašem zámku. Stále. I kdybych byla ošklivá. Stále. Výsosti. Výsosti. Ostatní princezny jsou značně znepokojené, že se jim vůbec nevěnujete. Omluv mě u nich. A věřit, že nehledám jinou, než která stojí zde, vedle mě. Ale, dámy, dámy, prosím! Můžete se občerstvit? V sále si zabančit? Ples zdaleka nekončí. A navíc, princ je jen jeden. Přece ho nemůžeme rozkrájet. Koukej, princ. Co bude? No jistě, že ne. Nic nekrájet, nic nedělit. Ale naopak shromažďovat. No samozřejmě. Jako majetek. A já chci prince celého. A s žádným jeho kouskem se nespokojím. Dios mio, jak jste na to přišla, že si ho vezmete vy? S vámi se nikdo nebaví. A já už vůbec ne. My musíme něco udělat. No, no ale co, když na prince nefunguje ani moje krása? No dámy, tady pomůže jedině promyšlený plán. No, ta Lada s tou svou zlatou hvězdou na čele. Nás vyšoupla ze hry. A to není fér. Nevím, co máte zlatého. Vy? Ale já mám zlatý poklad a je mi na pr... Nic. Zlato je přežitek. Co? Ale jestli máte plán, tak jsem s ním. No a co se to povídalo? Že utekla před tím kazi světem? Kazi svět, ano. Tak toho určitě bude zajímat. Kdo se zúčastnil dnešního plesu? My. Vy. Vy tomu vůbec nemůžete rozumět. Král kazi svět má tábor na hranici. Když pošleme rychlého posla... No jo, vamos! Promyšlený plán. Pampadadam. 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 Pampadadam.
zigzag na můj pomát před! Před! Nabídnout svou lásku a své srdce. Ach, princi, ráda je přijmu. Teď ne. Pak tedy prosím přijměte i tento zásnubní prsten. Mluvte mě. Vyzosti! Už tady čekám hodnou chvíli, ale tohle musíte vědět. K zámku se blíží král Kazi svět. Hledá zde princeznu Ladu, chce si ji vzít třeba i násilím a vyhrožuje svým vojskem. Ale ne, je to moje chyba. Uteču pryč a zlý král Kazi svět zase odtáhne. Ale ne, jen zůstaňte, já vás ochráním. Postavím se Kazi světovi. Ceremoniáři, jak daleko je? Na 3 hodiny cesty, výsosti. Dobrá, to se stihneme připravit. Ať posel vyřídí, že krále Kazi světa přijmu důstojně jako váženého hosta, pokud se zdá válečních hrozeb a násilí. Budu-li na boji trvat, porazím ho na hlavu. Porazit na hlavu! Vyřiď! Na hlavu! Věřím ale, že se společně dohodneme po dobrém a žádné násilí nebude potřeba. Lado? No, jak si přejete, princi? Lado, lásko! Umělec, pěvec a ne nějaká ficka. Cože? Jako myčka nádobí, no. Aha, ale když to bylo tak hezký. To se tak krásně třpítilo všechno. A šustilo to. Na to se tak hezky koukalo. A to zase jo, no, ale... Já jsem neměl chuť ani nikoho okrást. No teď na těch krasavicích by ta paráda strašně chyběla. Ty jsi nemocný, že jo? Ne, mně se to jenom strašně líbilo. A teď mě taky. No. Přeci jen život je krátký, tak proč ho promarnit máš? Nebudem o tom vést hádky, ještě je k nápravě čas. A když už jsme tedy tady, snadno si víme rady, tak hlavy dohromady. Když jsme tu vlastně
práce! Pryč! Pryč! Halo! Halo! Halo, halo! Co se stalo? Prase kozu potrkalo. Já, slečno, co jste vymyslela sama? No, tak trochu. Já jsem taky básník. Jo. Teda spíš teda kuchtík, no. A já kuchtička? Krásná celička. Jako perlička. Co, jaká perlička? Tak napadlo, nevím. Na co vy to vlastně děláte? Kde vy se vy holky porád berete tady u mne? Jaký holky? No včera Míši Kožíšek, dneska vy. Míši Kožíšek, to musíme konat. Musíme jí najít a varovat. A koho? A co? A proč vlastně? Já hloupá. Princezno! Pepino! Ale tohle není žádná princezna, tohle je jedna hrozně ošklivá holka. Ta je tak ošklivá, že úplně... Ty už jsi tady zase, osobo! A já tě varoval a ty půjdeš rovnou do šatlavy! Máš jediné štěstí, že jsi se tu nepotloukala při plese. To by se princ zlobil ještě na mne. Náhodou potloukala, pane ceremoniáři, ale nepoznal jste mě. Ty drzá myši, kuchtíku! Jak to, že je pořád ještě tady? Nebuďte na ní zlí, když nevíte, kdo to je. Vím, kdo by to byl! Chlupatá obluda to je! Přece... Ale kdo jsi zase ty? No já Víte jsem... to jedno, Ježkovi zraky! Ještě, že všechny princezny v noci odjeli! Teď já bych se tady z toho babince dočista zbláznil! Co to tady vyvádíte? Výsosti? Tahle... Tohle já ani nevím, jak bych to nazval. Ačkoliv jsem je včera vyhnal, je pořád tady. A proč jsi vyháněl? Je to špindíra. Nedej bůh, možná i zlodějka. Pusti ceremoniáři. Myší Kožíšku. Výsosti? Jakže tě to učili chovat se k princi? Nabídnout mu ruku k políbení. Hned jsem tě poznal, Lado. Má paní. Myší Kožíšku! Princezno, musíte hned utéct. Ale ne, princezna už utíkat nebude. Někdo se musí králika ze Světovi postavit a to budu já. A co tady budeme dělat? No. Já mám nápad, já mám geniální nápad. Kuchtíku! Králika si světe? Tak to prr. Já nežádám, já nařizuji. Králika si světe u nás nebývá zvykem vtrhnout do cizího domu a nařizovat. To je mi jedno. Okamžitě mi vydejte princeznu Ladu. Dobře vím, že tu je. Velmi dobře vím, že byla včera na plese a dokonce i vím, že v bláhové naději, že se přede mnou skryje, chodí oblečená v tom divném oděvu ušitém z těch prokletých hlodavců. Ha! Ha! Tady je! A pakže tady není, když tady je, že? A vy víte, kdo to je? No jistě, jestli tohle není princezna Lada, ať se třeba propadnu. Králika ze světa, chcete mne tady za ženu? No jistě, co bych tady jinak asi dělal, že? A nevzdal byste se mne? Já? Já se nikdy nevzdávám. Králika si světe, co kdybychom se dohodli? Co?
nabízím vám přátelskou domluvu na úrovni. Pokud se z jakéhokoliv důvodu této dámy zřeknete, ano, bude princezna Lada vyvázána ze slibu, který vám její otec dal, a bude svobodná. Co vy na to? Pro mě, za mě. Slibujete na svou čest? Pardon, na co? Čest? Čest, jo. Jistě. Pardon, ale teď už mě nezdržujte. Musím se podívat, jestli má zlatá hvězdička neušla nějaké úhoně, že? Já! To je zase ta Pepina! Ale ne, já jsem přeci vaše nevěsta! Běž ode mě, tebe já nechci! Králi Kazisvěte, právě jste pozbyl práva na princeznu. Co to plácáte? No, prohlásil jste na svou čest, ano, že pokud se z jakéhokoliv důvodu této dámy zřeknete, to bude princezna Lada vyvázána ze slibu manželství. A to se právě stalo. Tato dáma není princezna. Propadnout se nemusíte, postačí, když vypadnete. Takže to byla léčka? Vy jste mě přechytračili. Řekněme spíš, oklamali. Ale to je podlé. Vy jste mi ale společnost. Hoj! Hoj! Správně. Kuchařka, co se vydává za princeznu. Princezna, co se vydává za myš. Ještě, že tady nemáte... Štrosy! Ale já jsem dobrák, čeho je moc, toho je příliš. Princeznu si vezmu po dobrém nebo po zlém. Králi Kazisvěte, radím vám, abyste odešel po svých, dokud můžete. Vydejte mi princeznu, kterou mi slíbil její otec. Chcete boj? Máte ho mít. Yeah!
Pepino, Pepino, pojď, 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 pojď. Tak, prosím. Tak, a tudy. Nádobí. Pusíku. Já vím. Co to je to něco? Běžte pryč. Takže? Takže bude přeci jenom svatba. Jak to svatba? A co třeba dvě? Co princuj, že to dá? A tak, co by nešlo? Ale musíš mi slíbit, že už nebudeš básnit. Proč? Protože od teď bude pro nás všechny život jedna básen.